výměna vodovodu v rožnovské čtvrti Rybníčky začala loni v srpnu a ještě není hotovo. Lidem z okolních domů se nelíbí průběh prací ani termín dokončení, který se oproti původně slibovanému datu posunul. Město zveřejnilo na svých webových stránkách informaci o plánovaném kontrolním dni a obyvatelé čtvrti Rybníčky na něj přišli osobně. Práce začaly v září loňského roku a ty přípojky byly hotové už v listopadu na zimu. Chodníky měly být, nebo dokončení těch terénních úprav mělo být na jaře. Aspoň takové termíny jsme získávali. Pak se rozhodlo teda, to musíme poděkovat městu, že se rozhodli zbudovat tady zpevněnou plochu jako chodník, ale ty práce se táhnou už od června. A lidem na Rybníčkách vadí stavební ruch, prašnost i to, jak práce probíhají. Firma, která rekonstrukci provádí, přiznává komplikace. Obyvatelé Rybníčku tvrdí, že se tady nepracovalo a že některé chodníky se předělávaly třeba až třikrát. Proč? Ano, u těch chodníků cítíme pochybení. Měli jsme tady firmu, která nedokázala kvalitně a včas práce provádět. My jsme ji několikrát vyzvali, protože jsme s ní taky byli ve smluvním vztahu a nemohli jsme jednoduše prostě vzít a tento vztah ukončit. No, když došlo po několika upozornění k napravě, tak jsme se s firmou rozloučili a přišla nová firma, která ty práce provádí z našeho pohledu kvalitně. Samozřejmě došlo tady tím pádem k omezení občanů. S prací firmy nejsou spokojeni ani zástupci zadavatele celé akce společnosti Vodovody a kanalizace Vsetín. VAK proto už před 3 měsíci pozastavil platby dodavateli. Důvodem jsou i stížnosti na kvalitu provedení. Stavební firma musí odstranit závady, které tady jsou, a bude záležet na ní, jestli dodrží termín dokončení. Pokud nedodrží termín dokončení, tak samozřejmě nastupují sankce z titulu smlouvy a to je pro ně bude velmi bolestivé. Zatímco vodovod je v majetku VAKu, cesty a chodníky patří městu Rožnov pod Radhoštěm. Dneska jsme chtěli, aby ten kontrolní den byl veřejný, tak aby lidé slyšeli termíny nejen od nás, kdy je prezentujeme na stránkách města, nejen od investora, ale přímo od realizační firmy. Ty termíny, co jsme se dneska dozvěděli, zase budeme hlídat a dokud nebude stavba v pořádku, tak město jak chodníky, tak cesty nepřebere. Vybudování téměř 170 přípojek a kilometrů vodovodu, včetně oprav cest a chodníků, by mělo být hotovo do konce letošního roku. Tradiční předmartinské odpoledne provoněla i letos ve Frenštátě pod Radhoštěm Vařonka. Soutěžní vzorky hodnotila v prostorách radnice 3členná komise. Je 15:30, komise začala pracovat ve 3 hodiny a v současné době máme vyhodnoceno 10 vařonek. Zatím ta kvalita je taková místy kolísavá, ale jsou vzorky, které jsou velmi chutné. Do soutěže o nejlepší vařonku se nakonec přihlásilo 19 stánkařů, opět více než v loňském roce. Nás to teda mile překvapilo, protože jsme měli trošku strach z EET, ale to se nepotvrdilo, takže to je dobrá zpráva, myslím si pro nás všechny tady na Frenštátském náměstí. No a co se týká přihlašování do soutěže, tak to probíhá samozřejmě jak před samotným předmartinským odpolednem, tak ještě během dne do 1 hodiny se vlastně mohli přihlašovat jednotliví stánkaři. I letošní ročník nabídl několik novinek. Speciální sortiment byl připraven ve stánku Turistického informačního centra. Nové plechové hrnečky, které máme s logem města, a máme tam udělanou pěknou poznámku, buď vítejte u nás, anebo někdo to rád horké. Dále máme úplně nové keramické hrnky, kde máme zase siluetu radnice. I keramické zvonky a další suvenýry. Každý Martin pak dostal pamětní list a perník na památku. Tady mají nejlepší vařonku, tak ochutnejte. Prodejci vařonek sázeli většinou na klasickou recepturu. Nechyběly ale ani netradiční nápoje. Vařonku s vodkou s černým rybízem. Máslíčko dáváme jak kdo chce. Přidali jsme tam trošičku černého pepře do toho karamelu, takže to chytlo úplně jiný nádech a myslím si, že to je celkem dobrý, takže uvidíme, jak to dopadne u poroty. V 5 večer přišla porota z výsledky. Letos nejlépe ohodnotila nápoj od stánku Jiřího Netopila. Tak to jsem nečekal, my soutěžíme každý rok, ale toto jsem nečekal teda. To jsme začínali, myslím, pondělí a každý den udělal nějakou vařenku a včera se doladili zbytek. A je oni zájem? Je. A teď ještě větší potom to teďka, no. A to jsme rádi, aspoň se to prodá. A program na Frenštátském náměstí pokračoval i v sobotu, trhem, na který i s družinou přijel přivítat zimu Martin na bílém koni.
Rožnovská základní škola pod Skalkou má nového ředitele. Ve funkci vystřídá Kristýnu Kubečkovou, která rezignovala na svou funkci k poslednímu červenci. Výběrová komise doporučila a rada města do vedení školy schválila Lumíra Ondřeje. Komise vybírala z 5 kandidátů, byli tam 3 muži, 2 ženy a jednoznačně jednohlasně se zhodla na výběru vítězného kandidáta. Jednoznačně zaujal znalosti školy a tím přístupem, který má navázat na velmi dobrou práci školy z předchozích let. Nový ředitel už ve škole pod Skalkou krátce pracoval. Právě jeho bývalí kolegové jej oslovili, aby se o funkci ucházel. Po škole, kterou jsem absolvoval v Brně, tak jsem pracoval ve firmě, která se zabývala geodaty, zpracováním geodat. Potom jsem šel do učitelského stavu a 13 let jsem učil na střední škole cestovního ruchu tady v Rožnově pod Radoštěm. Přičemž jsem vlastně jeden rok tak na půl úvazku pracoval tady a tady jsem se seznámil s kolegy, od kterých jsem dostal takovou důvěru. 42-letý pedagog je ženatý, má 2 dcery a mezi jeho koníčky patří sport, turistika nebo fotbal. Je členem zastupitelstva obce Vyče, kde také bydlí. Chci zachovat to, co bylo dobré, a není toho málo. Chci mnohem víc a lépe komunikovat se svým okolím, s žáky, s rodiči hlavně a taky se svými kolegami. Chci jim dát výrazně najevo, že mi záleží na jejich názoru. V současné době učí na Rožnovské střední škole cestovního ruchu a jazykové škole. Jako ředitel školy pod Skalkou začne pracovat od 1. ledna příštího roku. Béčko Frýdku Místku bylo soupeřem hokejistů Rožnova v 10. kole krajské ligy. První třetina skončila bez branek. Z této druhé části uplynuly necelé 4 minuty, když hosté faulovali a domácí ve žlutých dresech hráli přesilovku. Početní převahu však měli pouhých 20 vteřin. Pak rozhodčí vyloučil Babiše za sekání a síly na ledě se vyrovnaly. Ve hře 4-4 se více dařilo Frýdku Místku. Měli několik šancí, jenže Hnilica puk za svá záda nepustil. Předvedl několik parádních zákroků. Na druhé straně se domácí dopředu často nedostali. Střelou od modré vyzkoušel rožnovský kapitán Holý pozornost frýdeckého golmana Horváta. Ve 20. minutě fauloval Valentík a hosté měli početní převahu. Hnilica byl ale znovu bezchybný. Skóre se změnilo až v závěru třetí. Ve 39. minutě hrála rezerva Frýdku Místku znovu přesilovku a tentokrát ji dokázala využít. Hnilicu prostřelil Mičulka. Těsně před přestávkou mohl vyrovnat Dostál, jenže svůj break gólem nezakončil. Ve třetí třetině ale srovnal stav utkání Fojtů. Skóre 1-1 zůstalo až do konce zápasu. Změnu nepřineslo ani prodloužení a o výsledku museli rozhodnout nájezdy. V nich byl lepší Rožnov, když vítězný gól domácích dal Kroupa.